Takže ahojte všichni, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska je to teda opět, co jsem nesjedla. No a začínám samozřejmě snídaní, na kterou jsem měla mrkvové lívance a na ně jsem potřebovala teda mandlové mléko, javorový syrup, dvě vajíčka, dvě menší mrkve, špaldovou mouku, půl lžičky kypřícího prášku, půl lžičky soli, vanilkový cukr a skořici. Začala jsem teda tím, že jsem si nastrouhala mrkev. A rozdělila jsem si teda směs na dvě části, na jednu mokrou a na jednu suchou. Do té suché jsem dala půl lžičky soli, půl lžičky kypřícího prášku, vanilkový cukr, asi tak půl toho sáčku, skořici, špaldovou mouku, kterou jsem samozřejmě vysypala. No a do té mokré části jsem teda k mrkvi přidala mandlové mléko, jedno vajíčko, druhý vajíčko, a trochu javorového syrupu. No a celou směs jsem teda zamíchala. No a pak jsem teda už lívance smažila na kokosovém oleji, přibližně na šestku. A nahoru na lívance už si můžete dát cokoliv, co máte doma. Já jsem dala banán, trochu javorového syrupu, jogurt a tady to arašídové Snickers máslo. No a samozřejmě nemůžu zapomenout na snídaní pro koblinku, takže dostala granulky. No a teď už se teda pustíme do obědu a na oběd jsem měla brambory se zeleninou a protože jsem neměla úplně tolik času, tak jsem použila teda tady ty z Lidlu a můžu je úplně doporučit. Nejsou úplně tak zdraví, ale jsou výborný a rychle udělaný. No a na ně už jsem posypala jenom trošku koření na americké brambory. K tomu jsem teda udělala tady tu směs taky z Lidlu, která teda je na mexický způsob a jsou v ní fazolky, zelený i normální, kukuřice a různá zelenina. A to vlastně jenom uděláte na pan, vy přidáte tam trošku vody nebo olivového oleje a máte hotovo. No a k tomu jsem teda přidala ještě trošku sojovky. Tak a to byl můj oběd. A teď zase samozřejmě oběd i pro koblinku, takže jsem uvařila mrkev a smíchala jsem ji s granulkama a to byl její oběd. No a potom jsem teda jela zavíst koblíšku a jela jsem do práce a tam jsem teda potom na svačinku měla veganský jablečný muffin a kávu. No a už se pustíme do večeře, byli jsme nakoupit, takže jsem si koupila okurek, zázvor, avokádo a doporučuju vám, většinou jsou lepší tady ty tmavší. Pokaždé, když jsem si vzala to zelený, tak nebylo úplně dobrý. Čerstvý špenát. No a tvaroh pro koblinku. A teď se pustíme teda do večeře, což bylo zelený smutíčko, protože jsem tenhle den neměla úplně hlad, takže jsem se nechtěla úplně připlácat a koblinka dostala tvaroh a potom ještě granulky. A my už jdeme konečně na to smutíčko. Dala jsem si teda do misky trošku vody, špenát. Další ingredience jsou teda zázvor, avokádo, citron, okurek, ten špenát, pomeranč a kousek manga. Vymačkala jsem si teda půl citronu. Jeden celý pomeranč.
kousek zázvoru. Potom jsem přidala půlku avokáda a půlku banánu. Tak všechny ingredience jsem teda rozmixovala a potom, co jsem to domixovala, tak jsem si vzpomněla, že jsem tam nedala okurek a mango, takže jsem to ještě přidala a rozmixovala znovu. Tak a máme hotovo, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího. Ahoj!